Prosím vás, pojďte se tak pěkně smějte, hlásíte se nový, pojďte ke mně. Pojď sem, pojď, nedávejte hlavy k sobě, prosím vás, jo? Kdybyste si předtím měli možnost šáhnout na sokola. Pojď dolů, na tu garáže, hop. A... Český fouser, ale ještě pořádně ty pokaz, pořádně. Ježiši, tady je dobré! Ahoj, a to ještě nějak ale, že? Díky staré. V limitované edici o rybaření a rybách, takže blahopřejeme.